Několik století vlády barmských králů. Panovník měl neomezenou moc. Byl vnímán jako polobůh. Ukončila britská nadvláda. Tato země byla předána jako dar královně Viktorii. Poznejte pohnutou historii. Ovládala území od Bhútánu až po Malajzii. Ale i současnost dnešního Myanmaru. Nyní se snažíme svou důstojnost, o kterou jsme v minulosti přišli, získat zpět. Barma, ztracené království. Poprvé na CS History ve středu ve 20 hodin.